8:20 vychází do školy, 8:30 jde do třídy, 7:30 mu začala škola, o hodinu se spletl, ale to nevá. Škola začala, tak běžte se učit, ať vás učitelka nemůže potom učit. Prvně si nalejujte sešit, pak do něj pište, když na vás ředitel šahá, tak nezapištěte. To fakt není práň. Snad udělá škola někdy grilovačku, nenechají tam dělat tu jednou masnou kuchařku. Ve 12 na oběd, jo, co jste dneska navařili? Snad nějaký dobrý těstoviny. Kuchařka odpoví, hej kluku, abych brzo nenaolejovala i tvojí mámu. Na to nedělejte. Abych brzo nenaolejovala i tvojí mámu. Paní kuchařko, nechte mě, vím, že byste tu byla radši beze mě. Co vám dělat? Žádné problémky, ale vy mě jo, tak mi teď ukažte nožky. Škola začala, tak běžte se učit, ať na vás učitelka v kabinetu nechce nic zkusit. Ve 13:15 už vychází z jídelny, do ředitelny hází 2 kedlubny. Mastný pán vykoukne z okna, Jo, už skončila školka. chce si šáhnout na malé děti, který to ale po něm nechtějí. Tak co můžou dělat, když on nechce svázat? Tohle fakt není jeho prime. Útočí na nás Afghánistán, útočí na nás Afghánistán.